Ahoj Zlatíčko. Dnes si přečteme pohádku, jak chtěl Trautenberg sojčí peříčko. To jednou pozval štěpanický baron Trautenberka na hon, a bylo u Trautenberka boží dopuštění. Ančel lítala jako hadr na holy. Kuba leštil holínky, že se bleskali jako jezerský tůně, když do nich svítí měsíček. Hajný promazával flinty a Trautenberg se parádil. Natřásal, nafukoval a komandoval jako na vojně. Kubo, obouvat! Anče, kabát! Hajnej, klobouk! Hajný skočil k věšáku pro parádní klobouk s jezevčí štětkou, ještě ho ofoukl, aby na něm nebylo ani prášku. A když jej s poníženým pěkně prosím, milost pane, podal Trautemberkovi, ten jenom vyvalil oči a zařval. Kde je sojčí peříčko? Všichni leknutím stichli. On, když Trautenberg zařve, třesou se i šindele na střeše. Až Anče, dopálená z toho kunírování, vyjela. Jak pak to máme vědět? My klobouk nenosíme. Chytla zakliku, že půjde po svým. Od rána jí práce stála kvůli milost pánově Fintění. Ale Trautenberg dupe a křičí. Stát? To peříčko se musí najít. Pán poručí, čelátka musí dělat. Ať už si o tom myslí, co chce. Hledali pod věšákem, na skříni i za skříní. Hajný sundal i obraz Trautenbergova milost dědečka. Co kdyby tam peříčko zalítlo? Ale nikde nic až Kuba si vzpomněl, že jestli je neodfouk ten velký vítr, jak tenkrát krakonoš poslal psí počasí. Milost, pane, to tak bude, chytil se toho hajnej. Vždyť to bylo boží dopuštění. A co takový pírko potřebuje? Aby se Trautenberg nepamatoval, jak všichni honili klobouk po dvoře. A jak on se z toho psího počasí málem ukejchal k smrti. A za všechno může krakonoš. A on, pán Strautenberka, aby na ten slavný hon bez sojčího peříčka. Všem prosmích, sobě pro ostudu. Kubo, hajnej, mašte do krakonošova a střelte jeho sojku. Ta má peří, že mi je bude závidět sám štěpanický baron. Anče spráskla ruce. Milost, pane, máte rozum? Rozházet si to s krakonošem kvůli parádě? Ono by možná stačilo pírko z našeho kohouta, řekl Kuba, protože se mu nechtělo lítat po horách za sojkou a taky měl strach z krakonoše. On krakonoš je sice pán hor, ale cejtění má lidský a když ho chytne zlost nad nějakým neřádstvem, povídejte mu, že to nařídil Trautenberg. Ale Trautenberg, když si umane, Pár konů s ním nehne, i kdyby o ně byčiště přerazil. Mlčet, běžet, než se prospím, ať jste tady s peříčkem. Svalil se do křesla a Kuba s Hajným, co jim zbývalo. Vzali flintu a než si to Anče srovnala v hlavě, byli zahumnama. Smejčila posednici a všechno jí padalo z ruky. Že jim neřekla, ať sojku vyplaší, aby ji tak doopravdy zastřelili. Krakonoš je takovej hodnej, udělající a sojku má nahlídání, kde pak by sám stačil na celý hora. Nedalo jí to, mrkne na Trautenberka, ten chrápe, jako když prk řeže, popadla vlňák a rovnou ke Krakonošovu. Běhá z paseky na paseku, od smrku k modřínu, oči si může vykoukat, krk vykroutit, ale sojka nikde. Sojko, sojko, nic. Jen veverka se houpe na smrkovém třásňoví a lasička jako blesk mizí v díře. Že oni ji už chytili? A v tom jí zahlídla. Na bukové větvi spí chudinka. Asi měla těžkou službu. Sojko, sojko, slyšíš? Honem leď pryč, Chtějí tě střelit Trautemberkovi na peříčko. Sojka otevřela jedno oko, pak druhé, zavrtěla se na větvi a zase jí oči spadly. Kša, kša, uleď! Ale Sojka nic, spí a neslyší. A kdyby i slyšela, co pak by rozuměla? Marná sláva, musím za krakonošem. Běžela Ančel lesem, drápala se po kopcích, přeskakovala kameny a potůčky, až konečně našla krakonoše v jeho zahrádce. Zrovna sbíral měsíční jahody. Měl jich tam na kousku jako větší dlaň, nejmíň věrtel. Jemnost, pane krakonoši, křičí Anče, sotva dechu popadá. Ale pak se zarazila, jestli to není velká dovolenost vyrušovat krakonoše z práce. A taky, že zapomněla pozdravit. Ale krakonoš zvedl hlavu a usmál se. Co pak, Aničko? Snad mi nehoníš vítr po horách. Dodalo jí to kuráže, vydýchla se, nadýchla a už není k zastavení. Uctivé pozdravení, jemnost pane Krakonoši, račte odpustit, že vás meškám, ale milost pán poslal mýho Kubu a hajnýho, aby střelili vaši sojku kvůli peříčku, že nemá co na parádní klobouk, když má jet na hon. Kuba za nic nemůže. Ale mně je tý sojky líto kvůli panský parádě připravit o život takovýho ptáčka pěknýho, oučinlivýho. Tak kdybyste ji ráčil někam schovat, aby ji nenašli, protože jináč by se mohl hajnej třeba i trefit. Poslouchá krakonoš, mračí se jako bouškový mrak, v očích zlé ohníčky ale když vidí tu Ančinu starostlivost a lítost, usmál se na novo. Děkuju pěkně za vyřízení. A tady máš od cesty. A podal jí kytičku jahod. Osojku se neboj, já si ji ohlídám. Anče se zapířila jako májový červánek to z radosti, že je Sojka v bezpečí, a taky, že si Kubíček nerozhněvá krakonoše. Ale nejvíc za tu kytičku. Kdo pak jí kdy něco takového dal? Jednou Kuba, jenže to měla svátek. A teď sám krakonoš. Jen tak, z dobroty srdce. Uctivě děkuju, jemnost pane Krakonoši. To nemuselo být. To já ráda. On je k nám jeno, jemnost pán taky moc hodnej. Řekla by mu toho ještě víc. Ona taková příležitost se hned tak nenatrefí. Ale co pak je čas na vejklady, když sojce běží o život? Však Krakonoš už se taky zvedl, vzal hůl ale ještě řekl. Ty jahody, Aničko, si nech na doma. A byl pryč. Kdyby Anče nedržela v ruce kytičku, sama by nevěřila, že mluvila se samotným krakonošem. Zatím hajný s Kubou, utrmácení, uhromovaní, oči vykoukané, krky vykroucené, ploužili se cestami, necestami, ale po sojce, jako by se háj slehl a hora zavřeli. Až najednou Kuba zatřepe hlavou, jestli nemá vidění. Na bukové větvi sojka, hlavičku pod křídlem a spí. Hajnej, tam, Hajný by raději Sojku neviděl, protože kdyby ji neviděl, nemohl by ji střelit. A teď mu srdce usedá jen z toho pomyšlení. Kubovi je taky všelijak. A tomu ještě Anče Vicínka, ona je duše soucitná a srdce spravedlivé. Ale co na plat. Pán je zase pán. Hajnej, napadlo Kubu. Vždyť my nemusíme střílet. My ji chytneme, donesem milost pánovi, on si vyškubne peříčko a s pánem bohem. A třeba to krakonoš ani nepozná. Hajný si s samou radostí musel sednout na pařez. Kubo, ty seš hlava. Zastřelit, vždyť by to byl hřích. Rozhodnuto, uděláno. Plížili se k buku, z lehínka našlapovali, aby ani lísteček nezašustil, kamínek nezaskřípěl. Má ta sojka spaní, vždyť by jí mohl ukrást i s tím bukem, šeptal hajný, ale Kuba. Ještě ji nemáme. Kdo ví, jestli to jen tak nedělá a v poslední chvíli fr. Ale ne. Už ji Kuba drží mezi dlaněmi, už hajný prostírá na zem šátek, už ji do něho zavázali na dva uzle a upalují, jako kdyby jim zapatama hořelo. Co kdyby Sojka začala křičet? a slyšel jí krakonoš. Anče přiběhla domů, div si nespívala. On, když člověk ze sebe setřepe starost a vyžene úzkost, hned se v něm udělá místo pro písničku. Kitičku od krakonoše dala do okna mezi muškáty a rozmarínu, zhodila vlňák, uvázala zástěru a uší v rukou hrají hrnce a rendlíky, vařečky a kverlíky. Kubíček přijde jistě hladový a samá zlost. A na to je nejlepší dobře se najíst. Aby se držel, až bude milost pán kraválovat kvůli peříčku. Kam pak asi krakonoš schoval sojku? A jak si tak vzpomněla, Přijde jí kouknout z okna a očím nevěří. Hajný s kubou metou přes dvůr, jako by je honil rarášek. A Kuba? Co to nese v tom hajnýho šátku? Mankote, že ona doběhla ke krakonošovi pozdě a oni chudinku Sojku přece jen zastřelili. Už, už chtěla vyběhnout za nimi, ale pak se zastyděla. Krakonoš řekl, že si sojku ohlídá. A na jeho slově stojí odjak živat celý krkonoše. V tom šátku mají bez tak houby Václavky. Jenže, když mají houby, nemají sojku. A co milost pán? aby tak Kubíčka vyhnal ze služby. Anče však darmo nemá za kmotru ponikelskou bábu kořenářku, o které jde jedna řeč, že je nad všechny doktory a prej se s ní chodí radit i sám krakonoš. A od kmotry Anče ví, že na neklidný spaní a prudkou zlost je nejlepší mák. Však kmotra dává i kozám odvar z makovin, když začnou na jaře střečkovat. Udělám kubovi škubánky s mákem. A milost pánovi makový koláč, řekla si Anče a hned se jí ulevilo. A už jí ruce kmitají, jen aby bylo navařeno a napečeno, než se strhne panské hromobytí protože když pán hromuje, chudák je samá boule. A to už Kuba s hajným, udýchaní, jak běželi celou cestu až z Krakonošova, klepou na dveře pánovi setnice. Div ty dveře nevylítly z pantů, jak je rozrazil sám Trautenberg. Himmel, laudon, do nevetr, kde se couráte? Třikrát jsem se prospal, třikrát probudil. A peříčko nikde. Kvůli vám zmeškám hon. To je něco pro Kubu. Ulítaný, hladový. A ještě si dát líbit takovýhle přivítání. Račte odpustit, milost pane. Ale ona krakonošova sojka nesedá na vaší hrušce. Tak, tak, hajnému div hlava neupadne, jak horlivě přikivuje. Museli jsme přes půl krakonošova a potichu, abychom jí chytili živou. Živou? Nechápe Trautenberg. A proč? Teď zas nechápe Kuba. Jak může být někdo tak zabedněný? Vyberete si peříčko, vyškubnete a pustíte sojku zpátky. On je to moc krásný ptáček, přidává se hajný a pomrkává, jak se mu nad tou sojkou udělalo vlhko v očích. Škubnutí ani neucítí a peříčko za chvilku doroste. S tímhle na Trautenberka. To zrovna, aby žalovala Krakonošovi, Jinu, každý hádá podle své planety. Když jste ji nestřelili, tak ji zaříznete. A hned. Chudáci Kuba a Hajnej, jako by měli zaříznout je. Ke všemu se sojka v uzlíku rozkřičela, křídli troloukla, že jí Kuba sotva udržel. Bude to, Houkl Tramtlberg. Ra, ra, odpustit milost, pane? Koktal ze samého rozčílení hajnej. To já nemůžu. Ještě tak střelit čistou ránu, ale zaříznout. Kdyby snad Kuba. Kde pak? Bránil se Kuba. Já mám slabou povahu, já nemůžu vidět krev. Teď se Trautenberg teprve rozhulákal. Zač vás platím, čelátko líná. Jestli ji hned nepodříznete, vyženu vás, zavřu do arestu. A dupal až hrníčky v kredenci poskakovali. A obraz milost dědečka sebou škubl a zůstal vyset na štorc. Co měli dělat? Kuba vytáhl ze šátku Sojku, hajný z kapsy křivák. Kuba otočil hlavu, hajný zavřel oči a Sojka spustila takový křik, však ji šlo o život, že si Trautenberg zacpával uši oběma rukama. Dělejte, řešte!. Hajnému se třásla ruka jako osiková větev. Šeptl ještě: Odpust mi to, stvořeníčko, ubohý a říz. Slyšela ten rámus Anče až v kuchyni a to už jí nedalo. Vlítla do milost pánovi setnice a nestačí koukat. Trautenberg podupává u okna, taky se mu nechce koukat na tu řezničinu. Kuba hlavu divné vyvrácenou a hajnému tečou z zavřených víček slzy jako hrachy. Co se tu děje? Museli jsme ji zaříznout, když jsme ji nestřelili. Kuba kouká do podlahy, jak ho trápí výčitky. Proč já ji nevyplašil? Proč jsem o ní hajnému vůbec říkal? Jakou sojku? Vždyť je to náš kohout! Křičí Anče a všichni koukají jako z nebe spadlí. Ku podivu nejdřív svitne Trautenbergovi. To spískal určitě krakonoš! Tohle mi vyvede. Takovýho já mám souseda. V té chvíli zalehl setnici černý mrak, v něm se zaklikatily blesky a v jejich záři stojí Krakonoš. A jaký ty jsi soused, pytlačíš v mém revíru a chtěl jsi mě připravit osojku hlídačku. Buď rád, že jsi přišel jen o kohouta. Po druhé, to bude dražší. Jak se objevil, tak zmizel a už je zase světlo. Kuba se uculuje, Anče usmívá, hajný breptá: To jsou věci, to jsou divy. Jen Trautenberg sedí jako splasklá měchurina a když se Anče trochu potěuchle zeptá, jakže si milost pán ráčí přát toho kohouta udělat, jen mávne rukou. Mně je to jedno. A teprve když Kuba přeponíženě a přeskroušeně, on je Kubíček někdy pěkná komédie, podá kohouta Trautenberkovi, jestli by si snad milostpán Nechtěl vybrat parádní peří, zařvet Rautenberg. Ven! Dvakrát jim to říkat nemusel. A když pak si pochutnávali na škubánkách vysoko mákem sypaných, sádlem maštěných, Kuba si povolil řemen, slastně vzdychl a řekl. Konec dobrý! Všechno dobré, ale tvé škubánky, Anči, jsou ze všeho nejlepší. Anče tou chválou zrovna tála, ale aby to nevypadalo, zavedla řeč: Hlavně, že jí krakonož stačil ohlídat. Co pak on to věděl? Divil se hajný. A tak musela Anče vypravovat, jak to bylo s Krakonošem a že se na ně, teda Kubu a Hajného, nerozhněval, když poslechli Trautemberka v takový darebnosti. A že jí pěkně poděkoval. A teď si vzpomněla. Přidal kytičku jahod za tu starost a štrapáci. Tamhle Podívali se na tu kytičku, co stála mezi muškáty a rozmarínou. Podívali se, dívali, až Kuba šel blíž a řekl. Anče, to nejsou jahody, to jsou granáty. A byli. Anče je navlíkla na přeznou nit a schovala do truhly k výbavě však si je vezme o posvícení k muzice, anebo možná, až si jí Kubíček povede k oltáři. A že Trautenberg, když se mu tou krásou pochlubila, mohl puknout závistí. To už nechme na Krakonošovi. Ten nejlíp ví, koho podarovat a koho vytrestat. Dobrou noc a krásné sny.